Amy Vajteli je světová fotografka, ambasadorka Nikonu. Byla pětkrát oceněna na World Press Photo. Pracuje nezávisle, ale také pro světové agentury a vydavatelství v čele s National Geographic. V březnu roku 2019 měla výstavu v Prague Photo Center a byla členkou poroty soutěže Czech Nature Photo. Její příběh ukazuje několik velikých proměn. Od válečné fotoreportérky po fotografku přírody. Od introvertní uzavřené dívky po dámu, která hovoří na pódiích po celém světě, přednáší a poskytuje rozhovory. Mimo jiné i pro Můj houseboat. Když jsem se chystal na tento rozhovor, zjistil jsem, že jste jako malá holka byla stydlivá. Bála jste se setkávání s lidmi a byla jste totálně introvertní. Totálně introvertní. Fakt? Zoufale, děsivě stydlivá, plachá, vyplašená. Schovaná pod svými vlasy. Bylo to pro mne velmi bolestivé, fakt. Je to až legrační. Důvod, proč to přiznat, je, že by to mohlo inspirovat další lidi, protože pro mne je až šokující, když se vidím dnes, když vidím, co se může stát. Pořád jsem hluboce introvertní, pořád nedokážu získávat energii ze setkání s lidmi, ať jsem se o to snažila sebe víc. Nejšťastnější jsem, když za mne hovoří moje fotky, když můžu fotit. Rozhodně si nějak neužívám, když musím být před kamerou, ale musím se s tím nějak poprat, protože věřím ve smysl, sílu toho, co děláme, když vyprávíme příběh, a k tomu je prostě někdy potřeba použít i hlas. Vyloženě jsem se musela překonat, začít používat svůj hlas, naučit se mluvit před lidmi, ale pak se musím znovu dobít. Nezískávám energii z velkých událostí a slavností, bere mi to sílu. Viděl jsem některé vaše TED Talky a moc se mi líbily. Díky moc. Díval jsem se na vás a měl jsem pocit, že vám to dává energii, a ono ne? Naprosto ne. Tak to vám velmi děkuji za váš souhlas s tímto rozhovorem a pokusím se jej vést pro vás co nejméně bolestivě. Ne, nebojte se, toto je více intimní, mám ráda debatu jeden na jednoho. Bylo vám někdy kolem 20, kdy jste se rozhodla odjet do Afriky. Mladá holka se jela přidat ke své sestře na její misi a pracovat pro Peace Corps. Je to tak? Myslím, že můj příběh začal ještě dřív. Tady v České republice v roce 1998. Studovala jsem v Dánsku, stopovala po Evropě a dostala jsem stipendium ve vaší zemi. Dostupovala jsem až sem a na Karlově mostě jsem potkala někoho, kdo mi říkal, že se hledá učitel angličtiny. Přišlo mi, že to zní skvěle, a tak mě pozvali, abych tady učila přes léto, což jsem ráda udělala. Potom jsem se vrátila do České republiky ještě o 7 let později. Kdy jste začala pracovat pro noviny? Prague Business Journal, protože jsem měla sen, že bych se stala zahraniční zpravodajkou. A tak všechno začalo tady. Tady jsem získala odvahu vyrazit a začít objevovat. Odtud jsem potom šla dál, když jsem o rok později opustila toto místo a odjela jako zpravodaj do válek na Balkáně a v Kosovu. Byla jste také v Guinea-Bissau, jestli mám pravdu. Ano. Řekl bych, že být tam, to musela být pro mladou dámu docela lekce, ne? Kdypak, byla to krásná lekce. Tam jsem pochopila, došlo mi, že západní média prezentují celý africký kontinent vlastně jen dvěma způsoby. Buď sledujete strašlivé věci, jako je válka, nemoci, ebola, anebo sláva, jedeme na safari a sledujete krásná exotická zvířata. To jsou dva hlavní způsoby, jak se o Africe mluví. Ale to, že jsem jela do malinkaté vesničky a sdílela hliněnou boudu s rodinou i s dětmi, když jsem se učila, jak chodit pro vodu, jak žít společně s ostatními, to bylo úplně jiné. Jedna věc, která mě překvapila, to nebylo, jak moc bylo všechno jiné. Ono to konec konců nebylo zas tak moc exotické. Víte, co mě překvapilo? Kolik toho máme společného? Víte, jak krásné to tam bylo, jak se tam žije v kontaktu s přírodou? To se mne dotklo takovým způsobem, to pro mne předčilo všechny ostatní projekty.
Takže jste se naučila, co všechno s nimi máme společného. Absolutně. I když už tak, jak to říkám, je špatně, protože už dělení na my a oni je divné. Měla jsem velmi silný zážitek poslední večer v Guinea-Bissau. Byla jsem pohromadě s místními dětmi a byl u mě jeden chlapec, Alio, který mě učil místní jazyk. Seděli jsme na zemi a hleděli na hvězdy. Alio se díval na obrovský nádherný úplněk a do toho se mne všichni ptali na miliony otázek. Máte mango v Americe? Máte kešu v Americe? Co budeš jíst, až budeš doma? Když Alio, jak hleděl na ten veliký měsíc, se mne najednou zeptal, máte v Americe měsíc? Myslím na něj pokaždé, když uvidím úplněk. Úplně pokaždé, protože tehdy jsem pochopila, co je moje práce. Nechci vyprávět příběhy o tom, jak moc jsme všichni jiní, co všechno nás rozděluje. V tu chvíli jsem pochopila, že potřebuji mluvit o tom, co lidi spojuje, propojuje. Ta myšlenka s měsícem je úžasná. Je to jako naše společné třetí oko. A když se jeho perspektivou podíváte dolů na nás, tak získáváte úžasnou metaforu. Vidíte, jak jsme nevyhnutelně všichni propojeni na této planetě, ale rozumíme tomu? Věříme tomu? Přitom je to pravda. Povídal jsem si o tom s Eugenem Cernanem, posledním člověkem, který chodil po měsíci. Vyprávěl mi, že když tam tehdy stál a podíval se jenom směrem k planetě Zemi, tak si najednou naprosto jasně uvědomil, že ta planeta je náš domov. Tehdy mi to řekl a od té doby to vím. Velmi často na něj myslím a když vidím úplněk, tak myslím právě na něj. Toto je můj úplňkový příběh. Je to tak, je to metafora. Víte, i když to už řekli i jiní, prostě Země je to jediné, co tady máme. Náš záchranný člun, do kterého stále děláme díry. On se pomalu začíná potápět. Přišel čas znovu se zamilovat do toho krásného světa, protože láska nám dá odvahu bojovat za ten svět. Moc bych si přála, aby se lidi znovu zamilovali. Jestli se něco dá říct o celém profesním životě Amy Vitali, pak je to fakt, že ať dělá cokoliv, vždy se do tématu kompletně položí a věnuje mu celé roky. A to jí dovedlo k tomu, že si začala klást otázky. Jak lze referovat o válečném konfliktu tak, abychom přitom nekřivdili druhé straně? Rozhodla se, že chce pracovat nezávisle, protože žádná agentura v dnešní době nebude platit dlouhodobé pobyty fotografů v cizích zemích, ať už jde o války nebo o zvířata. Bylo nutné, aby se Amy rozhodla, kdy bude pracovat na vlastních projektech a kdy podle zadání třetí strany. Pořád sebe sama vnímám jako novinářku. Musím říct, že jsem třeba fotila válku mezi Indií a Pákistánem, která v těchto dnech asi zase začíná žhnout, vyostřuje se konflikt nukleárních mocností, stejně jako v roce 2002, kdy jsem tam žila. Ale přitom zároveň ta lekce v Guinea-Bissau mne mimo jiné naučila, že to chce čas. Člověk musí na místě žít nějakou dobu, aby byl schopen pochopit místní souvislosti. Chce to trpělivost. Žila jsem tam 4 roky, až pak jsem byla schopna vyprávět skutečné příběhy. Aby to člověk dokázal, musí se ponořit hodně hluboko. Strávila jsem 3 roky, kdy jsem žila mezi pandami, byla jsem 10 let v severní Keni, abych odvyprávila spousty příběhů. Zjistila jsem, že čím hlouběji jdu, tím začnou být některé věci složitější a jiné zase jednodušší. Chci získat hlubší, bohatší pochopení každého příběhu, který jsem se rozhodla vyprávět. Pojďme se tady pobavit o některých vašich projektech, například o pandách, které jsou na zdech kolem nás. Nejdřív si najdu nejcharismatičtější symboly, živočišné druhy, jako jsou například nejznámější zvířata na světě. Kdo nezná medvídky panda? My jsme je proměnili v takové komické, milované tvory, skoro jako z kresleného filmu. Diváci jsou zvyklí je vídat v televizi jako Kung Fu Pandu a všechny ty jejich verze, které ale mají tak málo co dočinění s tím, jaké pandy doopravdy jsou. Úplně na začátku celého pandího projektu jsem byla pozvaná spolu s filmovým štábem, abych fotila vypuštění pandy jménem Naděje do přírody. Úplně první pandí samice, která byla vypuštěná ze zajetí do divočiny, se jmenovala Naděje.
Při samotné přípravě jsem chtěla být co nejvíc empatická ke zvířeti, které musí být vyplašené tím, že navždy opouští domov, takže jsme se oblékli do převleku, který vypadá jako strom. Schovávali jsme se za stromy, které byly mezi námi a pandami a byli jsme úplně kontrastní oproti všem těm čínským novinářům, kteří měli oblečené normální zářivé prši pláště. Hlavní šéf celé akce, kterému tam říkají táta panda, mne uviděl, přišel za mnou, obejmul mne v tom podivném stromovém kostýmu a řekl, mnohokrát vám děkuji, že jste myslela na naději. A teď mi seplo v hlavě, začala jsem chápat. Tak prýma, začala jsem nějaký vztah s odborníkem a mám přístup k tématu. Klíč k jakémukoliv příběhu je získat přístup. Číňané se starají o ta zvířata v rukavičkách, každé si cení na milion dolarů a nikoho k ním nepustí. Tak jsem skontaktovala také National Geographic a řekla jim, hej, mám tento úžasný příběh. Ale oni to v National Geographic nejdřív odmítli. Přesně tak, řekli ne. Dobrá, udělám to sama. Vrátila jsem se do Číny a ponořila se do toho opravdu hluboko. Získala jsem nejprve povrchní příběh, ale pak jsem všechny překvapila. Obrátila jsem to celé na hlavu. Způsob, jak jsem to celé pojala, vychází z toho, co jsem se naučila. Celou dobu jsem studovala, až jsem byla schopna uvažovat jako medvídek panda. Takže jsem nakonec přesvědčila National Geographic, aby ten příběh přijali. Přesvědčila jsem čínskou vládu, aby mi dali povolení a během 5 let jsem uskutečnila spoustu cest do té oblasti. Můj recept je dostat se dál za to, co je zjevné. Tak, jaké tedy pandy doopravdy jsou? Chovají se velmi podobně jako nosorožci. Je to neuvěřitelné propojení. Mám i video, které to ukazuje. Například kňučení mláďat pandy je velmi podobné. Zní podobně jako od mláďat nosorožců. Jsou si podobní v mnoha věcech. I v tom, že nejspokojenější jsou o samotě. Všichni známe ty záběry, jak si pandy hrají spolu, ale to prostě není obvyklé. Jediná situace, kdy uvidíme dvě pandy pohromadě, tak to je jedině matka s jejím mláďetem. A dále 24 až 72 hodin za rok jdou k sobě samci a samici a to je všechno. Navíc samice dávají svolení. Není to tak, že by měli mláďata s kýmkoliv. Oni mají rádi výběr. Myslíte páření? Ano, to je velice zajímavá věc. Po 2 desetiletí Číňani nebyli schopni přijít na to, jak je množit. Až nakonec přišli na 2 nejdůležitější věci. Vyzkoušeli všechno, co vás napadne. Například přinesli televizi a pouštili samcům něco jako pandí porno, aby je dokázali vzrušit. A nebo jim dávali do krmení cosi jako pandí Viagru. Až nakonec na to přišli. Jde o to, že samice mají jen to úzké okno v roce 24 hodin, možná 72 hodin za celý rok, kdy mohou zabřeznout. To není moc možností. A druhá věc, tu jste zmínil, že samice si chtějí vybrat. Nemůžete před samici pustit jakéhokoliv samce. Jasně, prostě si chtějí vybrat partnera. Samozřejmě, to není jako seznamka, prostě je třeba si vybrat jak na to. Tak na to všechno nakonec chovatelé přišli a mají už velice úspěšný pěstitelský program. Teď je už zdaleka nechtějí jen chovat v zajetí. Pro mne ta nejzajímavější část celého příběhu spočívá v tom, že ji chtějí pouštět zpátky do divočiny. Víte, v Číně začali se zalesňováním. Je to jedna z mála zemí, kde vzrůstá rozloha zalesněného území. A dělají to tak, že propojí existující zvířecí koridory. A k tomu vracejí v zajetí odchované pandy do divočiny. Je to úžasný příběh. Víte, měsíc poté, co jsem zveřejnila můj pandí příběh, byl tento medvěd odstraněn ze seznamu ohrožených druhů, což znamená, že se mu v divočině vede mnohem lépe, než si lidé mysleli. Je jich už víc.
Je to nadějný příběh a to je to, co miluji. Když myslíme na Čínu, vždycky máme na mysli ty hrozné příběhy o znečištění životního prostředí. Nikoho nenapadne nic pěkného ve spojení Číny s přírodou. To je o skutečných faktech, o důvěryhodných informacích. To je ten kontrast, mění se to. Všichni se pouštějí do Číňanů za obchod s rohem nosorožce a slonovinou, ale většina čínských obyvatel, na to jsou průzkumy, miluje divokou přírodu stejně moc jako kdokoliv jiný. Čína zakázala obchod se slonovinou a sloními kly. Zavřeli továrny. Nechci ani nic popírat, jde o obrovskou populaci. Takže jistě, pokud i minimum lidí bude investovat do obchodu se slonovinou a s rohy nosorožců, tak je to velmi devastující, s tím nepolemizuji. Ale co skutečně chci říct, je, zaměřme se a podpořme je v tom, když dělají i dobré věci. Není dobré je jen kritizovat. Myslím, že tady musíme všichni pracovat společně, abychom nacházeli řešení, protože nenávist nic dobrého nepřináší. Když si člověk prohlíží záběry z projektu s pandami, vždycky jej zarazí podivné obleky, ve kterých chodí všichni ošetřovatelé, lékaři i novináři. Komické oblečení pochopitelně nemá za cíl, aby si snad medvědi mysleli, že kolem nich chodí další zvířecí kolegové, ale jde o to, aby si nezvykli na běžnou přítomnost lidí, která by pro ně v divoké přírodě mohla být osudově nebezpečná. I Amy si tedy každý den ráno oblékala tento kostým. Jaké to bylo pro vás jako dámu, když jste viděla sebe samou v takovém oděvu? Bylo to úžasné. Máte i teď na sobě kombinaci stejných barev, černá a bílá. Já vím, vzala jsem si to kvůli vám. To velmi oceňuji. Vážně, mám moc ráda moji práci. Ale já si myslím, že trocha utrpení k tomu patří. Vlastně potřebuji trochu utrpení v každé práci a tento kousek bolesti je součástí té magie. Miluji svůj život. Jsem schopná vydržet někdy špinavá. Jsem schopná žít na skutečně velmi tvrdých místech této planety a myslím si, že ta nejlepší místa by potřebovala maličko utrpení. Myslím, že někdy to je potřeba, aby člověk prošel kouskem bolesti. 100%. Myslím, že kvůli tomu jsou lidi znudění anebo v depresích. Jděte ven a zažijte elementy této planety. Udělejte cokoliv, abyste se dostali blíž k přírodě. To je taková krása. A dostali se blíž ke svým limitům. To je pro člověka nutné. Prostě jděte ven a zamilujte se. Byla jste dlouho v Kašmíru. Jak dlouho? Strávila jsem tam 4 roky. 4 roky. To je tak nádherný kus světa s tak strašlivými příběhy. Toto je realita naší planety. Je to báseň. Je to vznešenost, protože je to tak nádherné a přitom tak strašlivé, že to přesně ukazuje, co to znamená být člověkem. Protože, upřímně, který člověk nepociťuje někdy hluboké zoufalství a jindy obrovskou radost? Jsme komplexní stvoření a cítit se tak, to je to, co znamená být živý. Kašmír mi skutečně zlomil srdce. Lidé jsou zmítáni tím obrovským konfliktem. Můj úkol je zdůraznit lidskost, hlubokou lidskost, ať jsem kdekoliv. Protože podle mne, pokud se nezačneme navzájem vnímat jako lidi, kteří mohou mít vztah, víte, nedémonizovat, neodosobňovat. Ve chvíli, kdy se začneme doopravdy zajímat o někoho jiného, promění vás to. Přestanete se bát a to teď moc potřebujeme. To je důvod, proč takové konflikty pokračují, protože jsme se ještě nikdy všichni navzájem nevnímali jako lidé. Takže vy jste začala ve válkách, viděla jste tu nejhorší stránku lidí a to vás dovedlo k přírodě. Ale pořád to je jeden příběh. Není to tak, že jste s něčím přestala a začala někde jinde. Mám pravdu? Je to tak. Je to moc zajímavé. Celý můj život je jeden příběh. Na začátku je vlastně Česká republika. Začínala jsem tady bez toho, že bych tušila, že se tady stanu válečnou reportérkou. A potom ta velká transformace. Ta proměna se opět stala tady v České republice, když mě pozvali, abych byla u toho, když se bude stěhovat poslední severní bílý nosorožec.
úplně poslední samec tohoto druhu do Keni. Pak se stalo něco skutečně hlubokého. V okamžiku, kdy jsem toho nosorožce uviděla poprvé ve svém životě, když jsme se potkali tváří v tvář, tak prostě polapil moje srdce takovým způsobem. Bylo to jako potkat jednorožce. To mýtické stvoření, jakoby z pohádky. Stáli jsme proti sobě a já nedokázala uvěřit, že toto starobylé zvíře, které tu bylo miliony let, nedokáže přežít nás, lidstvo. To mne zastavilo na všech mých cestách a došlo mi, moment, počkat. Všechny ty příběhy, které jsem sdělovala o lidských konfliktech, byly vlastně vždycky napojené na přírodní svět, protože úplně každý z nich závisel na přírodě. Úplně všechno, co si oblékáme, jíme, pijeme, nějak pochází z přírody. A úplně všechny konflikty jsou o tyto zdroje, když se podíváte hlouběji. Pochopila jsem, že to, na co se skutečně chci zaměřit, nejsou konflikty. Nejsou výsledky těch bojů o zdroje. Chápu, protože to je až na konci. Právě, to je až konec. A já se chci vrátit na začátek. Úplně každý příběh, který jsem kdy dělala o lidech, byl vlastně příběhem o přírodě a naopak. Toto nejsou příběhy o divočině, ale o nás, o našich domovech, budoucnosti, o tom, kam kráčíme. Poslední otázka k nosorožci. Byla jste tam, když samec Súdán zemřel, že? Jaké to pro vás bylo? Kdykoliv se podívám na ty obrázky, znovu se mi chce brečet. Kdykoliv si na to vzpomenu, jsem nešťastná a doufám, že už nikdy nebudu něčemu takovému svědkem. Když jsem přijela, byla jsem překvapená, jak klidné to bylo. Súdán byl kompletně obklopen lidmi, kteří ho milovali, ochraňovali jej, starali se o něj. Byli tam lidé ze zoo ve Dvoře Králové, chovatelé, kteří se zvířaty trávili víc času než s vlastními rodinami a dětmi. Úžasné propojení a odezva, jaké bylo znát mezi lidmi a zvířetem. Bylo úplné ticho, do kterého lidem tekly slzy a snad jediný pták cvrlikal. Zbylo mi poznání, že toto je naše volání k probuzení, naše poslední šance. Moc bych chtěla, aby ta chvíle dala lidem pocítit, těm 7 miliardám lidí na této planetě, že pokud se nezačneme navzájem vnímat jako část přírody, krajiny, ne jako něco, co s tím nesouvisí, tak ztráty klíčových živočichů, od mravenců po nosorožce, ztrácení živočišných druhů, to je něco, co úplně nakonec zasáhne i nás. Takže po všech těch zkušenostech z válek i u projektů v přírodě, vaše mise je říct lidem, že je znovu důvod zamilovat se do světa a přijmout odpovědnost, kterou má každý z nás. Ano? Přesně. My všichni máme veliký vliv. Neustále si uvědomuji, a to je fakt, jak je všechno stále propojené. Mám tu výsadu, že jsem toho mohla po světě tolik vidět a zažít. A nepřipadám si nějak izolovaná od žádného utrpení ani od radosti kohokoliv na světě. Víte, dnes jsme prostě všichni spolu. Díky moc za váš čas a za energii, kterou jste dala našemu rozhovoru. Věřím, že to pro vás nebylo utrpení. Díky moc. Opravdu mě to bavilo. Výborně se ptáte.